Takže čau, já jsem Tomi a vítám vás u nového videa zde na kanále Zaplay.cz a jak si můžete všimnout, jsme na serveru HypeMC a jak jsem říkal ve včerejším GTAčku, tak vlastně budou vycházet jednou týdně takhle minihry. A dneska jsem se teda rozhodl hezky na začátek, hezky na klid, ať to není nic náročného, že se zahrajeme teda Block Party, což teda určitě všichni znáte, nebo kdo se v tom pohybuje, tak to zná. A jde teda vlastně o to, že my vlastně jsme na takovém plácku a vždycky se nám objeví jedna barva a my si musíme na tu barvu stoupnout, jakoby že to je takhle. A najednou nám to dá, že se máme stoupnout na šedivou, tak my prostě zůstaneme stát tady, nebo na filovou a zůstaneme stát tady a ostatně se propadne. A ten, kdo prostě nebude stát na té barvě, tak prostě končí. Tak, to snad znáte nebo pochopili jste to jednoduchý pravidla, o nic nejde. Dáme si pár her, ať to nějak jakože neprodlužujeme, uvidíme. A já teda ještě teď musím najít, kde to je, protože už se nepamatuju a je to hrozně dlouho, co jsem to dal naposled a je to tady. Já jsem myslel, že si tam budu muset vybrat v inventáři to. Tak, jsme teda tady v lobby, to, nebo v téhle minihře, v tomhle jakoby lobby v podstatě. A tady si vybereme někde, tady asi play, tady si vybereme nějaký lobby, takže třeba tady poslední volný místo. Chtěli jsme to a vlastně vidíte, jak to teda funguje a jak to je. Takže já doufám, že vás to bude bavit jako mě a tak prostě no. Jinak vám děkuju za všechny komentáře, za všechny lajky, za všechny zhlédnutí u včerejšího GTAčka. Zítra se můžete těšit na druhý díl z GTAčka, takže tak. Máme s... je Grey, kde to je? Jo, to je tady, to už nestíhám asi. Oh. Wow, tak to jsem měl těsný, myslím, že to stihnul. Tak. Hezky, v klidu, yellow, tak to je těžký, třeba tady budem, to je jedno. Je nás tady teda zatím 19, takže... 17, dobře, dva to nedali, ten začátek je vždycky docela lehký, myslím si, že se to dá zvládnout úplně v klidu, jo, je to tahle. Jo, myslím si, že to je tamto, já jsem se to teda taky myslel poprvé, ale dobře, teď už je to právě těžší, ono se takhle stupňuje, až tam je těch barev víc. Černá, je to tahle. Jo, to mi nepřijde jako černá teda moc, to bych řekl, že to je hnědý, že tohle je hnědý, no. To je jedno, to teď nebudeme řešit hezky na začátek v klidu. Brown, tak to je taky docela lehký ještě, je jich tady celkem dost. Ale fakt, až to tady bude úplně namíchaný, tak to bude docela dost těžší. Tak třeba červená by mohla být, to jsem typnul docela dobře. Tam ty to nestihli, dobře. Je nás teda 8, dobře, na začátek, to je docela dobrý, jsem zvědavý, kdy to pokazím. Light grey. To není tahle, že ne? Hm, to nebyla ona. Sakra. Tak jo, tak jdeme zpátky do lobby a tam si vybereme další lobby a další hru. Tak, jdeme na to. Uvidíme, za dlouho to začne a musím říct, že to je docela zajímavý. No. Hrál jsem teda 23 her. Už. Jakoby už je to deal, když je započítaný. Když jsem to ještě točil na svůj kanál vlastně několikrát. Takže tak. A nevyhrál jsem ani jednu, docela dobrý, no. Super, takže jako určitě bych někdy rád vyhrál, nějaká oranžová třeba. Nebo co bude teď za barvu? Light blue? To je tahle? Ne, tahle. Že jo? Jo. Oh, jeden člověk spadnul. Takže nás je 16 a vidíme, co bude teď, no. Limetková, tak to je tady. To je ještě docela lehký, jaký. Vždycky v klidu, někdo spadnul. Jo, nás 15. Tak. Kajen, já nevím, která to je. Tahle to není, ne? Je to? Není, sakra, to je zase... OK, takhle jenom dva bloky na každé straně. Takhle mu 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Super, no. Tak, jdeme zpátky teda a opět si vybereme nějakou hru tady. A jsem zvedavý, no. Jako mě by nevadilo se umístit aspoň třeba, já nevím, do... No, jakoby kdybych byl v top 3, tak by mi to nevadilo. Považoval bych to za úspěch. Myslím si, že by to bylo dobrý pro mě. Tak jo, začínáme jsme tady. Zatím začátek zase byl můj v klidu, si myslím. Zase... To je tohle, ne? Jo, je. On fakt někdo spadnul? To jde? Tak... Co teď? Light grey. To není tahle. Oh, že jo, že to je ona. Jo. Tak. To bylo, ještě se to dalo. Uvidíme, co bude teď. Red, tak to se dá. To není červená, že ne? To nebyla červená, podle mě. To byla nějaká světlejší.
Ty kráso, tak to jsem trošku podělal. Dobře. Počkáme si na další hru. Je to dobrý, že to je takhle rychlovka, že to je prostě, že to není nic dlouhýho, jako kdybych hrál třeba nějaký survival games. Samozřejmě určitě natočím, nebojte se, ale že prostě takhle na ten začátek, na první video si myslím, že je tohle dobrý. A je to akorát, takže... Samozřejmě, kdybyste chtěli, tak mi napište do komentářů, můžu natočit třeba i nějaký Annihilation, jako třeba hodinový video prostě. Takže určitě nebojte se a pište, všechno si čtu. A tak. Takže začínáme, uvidíme, co bude teď za barvu. Snad nic těžkýho, zase yellow, tak dobrý. No, začátek lehký. A teď počkáme. Další barva bude... Oh. Red, tady. Někdo musí spadnout, ne? Nikdo, nebo? Asi nikdo? Wow. Grej, tak to je tahle zase, že jo? Jo. Nice. Tak. Teď zase nějaká červen white. Jo, tak to je tahle. Všichni drží, jako vážně. Se divím. Tak, co tady? Limetková, to je tahle. Ou. Oh. Ou, oh, spadli, oni jsou spadli s tou zelenou, no tam je to takový... Ty odstíny, to je takový těžší, no. Orange, tady, stíhám. Dobře, orange bychom měli a... Co teď je nás 15, zase to není žádný úspěch, dokud jsme už docela daleko a pořád nás drží hodně. Hou, oh, jsem se lek, že už to nestíhám. Tak jo, 14. To je dobrý. A co teď? Grej, tak to je tahle. Tady je v klidu, tady je jí hodně. To bychom měli. Opět 14, všichni se udrželi. Orange, dobře, mám. Dobře, tak to je docela lehký takhle. Všichni se držíme. Co teď? Teď se bojím. Jo, je to tahle. Jo. Ne, cože? Jako vážně? No. No, dobře no. Tak jako řekl jsem, nebo myslel jsem, že to je ona, ale dobře, nebylo. Jak vidíme. Jdeme teda na další. A jsem zvědavý. Co bude teď? Já doufám, že už se nám trošku podaří dopadnout líp, než jenom takhle hnusně, protože... Ani nevím, jaký jsme byli max, tyjo, si to ani nepamatuju. Hele no, snad to bude lepší prostě. Tak jdeme na to, uvidíme, co tady je napsaný vůbec, to ani nevím. The Hive MC asi, hádám, že. White, je to tahle, jo. Tak ten to měl docela těsný frér. Tak, pokračujeme. Purple, je to tahle? Nebo je to ta vedle? Tamta. Oh, tahle. Tak tam to bude podle mě tam, jak jsme měli předtím, jak jsem myslel, že to... Tak jsem to obrátil. Tak, yellow je lehký. Tak je nás tu 19, zase všichni skoro. Zatím nic moc. Co bude teď? Blue? Jo, to je tohle. Co dělal frér? Tak. Purple. Je to ona, ne? Tahle teda zase. Ne, to si děláte srandu. To je hrozně těžký, nás propadlo tolik. Teď nás bylo 19 nebo kolik a najednou jich na, nebo nás je 6, tak prostě jako 14 lidí to nedalo. Nebo 13 teda, moje počty. Pardon, takže jako... Wow. To je hrozně prostě úplně náročný. Dobře, jdeme zpátky do lobby. Je tu něco tady 14.20. A uvidíme, co bude teď. Snad to zvládneme a tak no. Jako ne, zase nechci říkat úplně, že to zvládneme, protože víme, jak to dopadá, ale... Dobrý no. Tak. 5 vteřin. 4, 3, 2, 1 a jdem na to. Co bude teď za barvu? White. Tady.
Jako zase začátek docela lehký, tady já si myslím, že nás zůstane všech 20. Ve druhém nás bude tak 19, nebo jakoby po druhém. Ten, kdo odpadnu, budu já, ne? O, jeden spadnul. Jsem to typnul dobře. Už radši typovat nebudu, nebo budu ten já, nebo budu ten, co umře, budu já, takhle. Nikdo? Zase 19. Tak, co teď? Light grey, to je tahle. Čo, prosím, jo. Jo, někdo spadnu. Kolik nás je? 14, to je dobře. Nebo to je dobrý, takhle. Black, to je tahle zase. Jako to mi nepřijde jako černá, to mi přijde prostě jako hnědá, nebo tmavě hnědá, ale dobře. Tak. Co teď? Light blue, je to tahle, že jo? Jo. 13 nás je, tak dobrý úspěch. Teď už to bude těžší podle mě, že to bude... Jo, dobrý. Bylo to docela výrazný. Tady bych se měl strach tady a tyhle prostě... Že bych to nedal, tak. Co teď? Lehký, prosím. Black, black, black. Tady. Nice. Někdo spadnul, jsem viděl tady, ne? 19, tak spadli 4 nebo kolik. To je zase... Já nevím, jestli je to tahle. Jo. Uf. To bychom měli pořád 9. Tak to je super, no. Light blue. Tady. Uf. Jeden spadnul. Tak to je dobrý, takže nás je 8. Takhle, light grey. Všichni žijou, takže pořád 8, dobrý. O, teď už to bude těžší podle mě. Orange, OK. Tak orange, to ještě jde. Zase to všichni stihli, 8 pořád. Teď se docela držíme, já to nechci zakřiknout. Black, tak to je lehký, to je tady. A jsem zvedavý, co bude teď. Červená, tý je tady hodně. Green. To je limetková. Dva přežili poslední, jo. Tak já jsem byl na limetce a ne na klasický prostě zelený, takže super, no. Tak si dáme teda asi poslední, ať to nějak neprodlužujeme to video. Ať to hezky takhle, ať to trošku sestříhám. A super, no, musím říct. Tak, pokračujem. Teď tam to začíná. A snad se teď líp umístíme, když tam to bylo taky docela dobrý. Mezi poslední osmíma, nebo jakoby mezi posledníma nejlepšíma osmíma, nevím, jak to mám říct. Takže docela dobrý a pak vlastně nás 6 hned umřelo, takže docela dobrý. Takže v podstatě jsme byli třetí, super. Co teď bude za barvu? Light blue je tohle, že jo? To není light blue. Nice. Tak, je nás 15. Co bude teď za barvu? Blue je tahle. Nikdo nespad? Pořád 15, to je dobrý. Teď to cítím, že to bude těžký určitě. Orange. Ježiš, jsem si našel takový samostatný sám tady. Nikdo nespad? Jeden. Dobře, 14 nás je, pokračujem, no. Tak, co bude teď? Black. To není black, že ne? To je hnědá. Tak to jsem umřel. To bylo daleko ode mě. To bylo přes celou tu mapu. To by jsem nedal. Tyjo, tak dáme si teda teď poslední? Nebo teď uvidíme? Protože tam jsem to pokazil a to už bych prostě nestihnul to doběhnout přes celou mapu. To bylo docela takové... No, byla to škoda, no. Tak, začíná nám to za 12 vteřin, takže rychle to ubíhá. A snad se nám to teď podaří malinko, aspoň top 5 bych byl rád. Bych úplně bral, to by bylo úplně nejlíp, nebo nejvíc, úplně super. Tak jo, začínáme opět tady, klasicky. A co bude teď za barvu? Grey, grey. Tak, nice, to bylo docela hardcore, jako na začátek, jsem nečekal, že to bude takovýhle malinký bloček, sice byli vzadu, tam už bych to nestihl doběhnout. Limetková, tady. Tentokrát, jsem si jistý. To bychom měli. Co je teď? Limetková znova? Tak je to tahle, jo. Nice. Nikdo nespadnul, nebo jeden. Je nás 19, takže super.
limetková znova. Takže to je tohle, tamhle to právě zelená. Tmavý. Jako klasická. Spadnul někdo? Ne. Zase, pořád 19. Tak to budu určitě já mezi prvníma, co spadne, protože... Já nevím, která... To je tahle... Hou, tak to jsem měl těsný. Ty kráso. To jsem rád. A to je znova tahle. Jo. 17 nás je. Dobrý, no. Tak. Zase tahle. Určitě dělají kvůli mě, abych už se to naučil, mi to jasné. Oh, padají 4. Takže nás je 13. Purple. To je tohle fialová, hezky. Nikdo nespadnul, všichni to dali, dobrý. A co teď? Green, jo, tohle. Je někdo na té limetkovej? Ne. Nikdo nespadnul, to se divím. To jsem vždycky určitě jenom já. No to je hrozný. Tak, grey, je to tohle, že jo? Jo. Tak, co bude teď? Něco lehkýho, prosím. Light blue. Tady. Uf. Tak, 12 nás je. Yellow, tady. Dobrý. Jeden spadnul, dobrý. Takže nás je 10. Což je celkem ještě hodně, no. Green, zase jsem se našel takhle políčko. Nice, jeden spadnul. Takže dobrý. To je tohle. Nice, to byla i jediná tady ve prostřed. 17 je, tak to je dobrý. Pink, pink, pink. Dobře no, super, to jsem nedal. To mi trošku už nevyšlo, ale já si myslím, že docela dobrý. Takže na začátek si myslím, že se nám docela i dařilo, i když jsme občas takhle umřeli už na začátku, ale jinak jako na první video si myslím, že dobrý. Takže já doufám, že se vám tyhle videa z miniher budou líbit, samozřejmě mi napište do komentářů, jestli chcete delší, jestli chcete, abych to víc stříhal a tak dále a tak dále. Určitě napište a všechno si to čtu, takže se určitě na to zaměřím a tak. Takže příští týden napište mi, jakoby, který video byste chtěli vidět, jakoby jakou minihru příští týden a já si to pokusím natočit. Takže už to tady bude všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, samozřejmě nezapomeňte napsat nějaký komentář a taky nezapomeňte odebírat jak můj kanál, tak i kanál Zaplay.cz. Takže je to tady fakt všechno, budu se na vás těšit u dalšího videa a zatím čus.